Přestože jsou jarní dílničky součástí kulturního kalendáře v Dolních Dunajovicích už několik let, jejich pořadatelky nestrácejí důvtip a inspiraci a každý ročník vymýšlejí nový program. Návštěvníci si tak vždycky odnesou nejen jedinečný zážitek, ale také nápadité, vlastnoručně vyrobené dekorace. Už je to určitě 6-7 let, do toho nám teda vstoupila pandemie, ale děláme dvakrát do roka, a to je na jaře a potom adventní, takže vánoční dílničky. Tak je to o tom, že děti si tady vlastně koupí kartičku za nějaké minimální náklady, tak aby jsme dokázali vlastně pokryt tady tu tvorbu dětskou. A oni vlastně takhle obejdou všech těch 6 výrobků, kde vlastně dostanou razítko. Je to samozřejmě pro místní, ale určitě se nebráníme tomu, když nám senka přijde někdo nový z okolí. A je to stěženě samozřejmě pro děti a pro maminky zabavit je, udělat jim takový trošičku vizí, jak se dá doma tvořit a můžou si potom ještě doma dál dekorovat. Program připravují především maminky dětí z národopisného souboru Dunajek. Stěžení je paní Jitka Benová, která tomu dává trošičku punc, za kterou to dáváme nějakým způsobem dohromady tak, aby si děti vytvořili 6 výrobků, které tady vidíte, a dospělý jeden takový trošičku náročnější výrobek. Techniky měníme různé nápady a měníme samozřejmě i ty výrobky každý rok. Já pracuji ve škole a dřív jsem právě učila výtvarku, pracovky a tady takové předměty, takže ta inspirace byla tam a potom klasický internet a co kdo dělají různě, vidím po chodbách děti teďka už. Jsem zástupně, takže spíš procházím jenom ty třídy, tak se dívám, co dělají, a ta inspirace je spíš tam o těch kolegyň a internet, no, ten je všemocný. Zeptám se, o vašeho dnešního stanoviště tvoříte s maminkama, co dneska vytváříte? My dneska tvoříme věneček takový se zajíčkem, kde je vlastně polystyrenový korpus, který je obalený jutou, potom je tam kulička, která se zapíchá do ní organza a nazdobí se to ve tvaru jako zajíčka, takže takový zajíček. Děčata jsou šikovná, takže oni si to vždycky dotvoří podle svého. Kromě velikonočního věnečku nebo třeba kuřete na vařečce si návštěvníci mohli vytvořit vlastní blok nebo si vyzkoušet techniku broušení skla. A jak se ti tady dneska líbí? Moc dobře. A co tady teď právě vytváříš, co děláš? Deníček. A jakou bude mít barvu? Růžovou. Nejsem tu poprvé, protože to tu vede máma. A jak se ti tady líbí? Dobře. A co tě nejvíc baví tvořit? Mě nejvíc baví ten blok. Nejvíc mě vždycky baví u mé mamky tvořit. Co tam třeba děláte? Děláme motýlky, králíky. Jako dítě mě to strašně moc bavilo a teďka vlastně potom začala postupně pomáhat, takže mě to vlastně baví, takže jsem ráda, že tady můžu teďka dělat jako stanoviště. U mě se tvoří motýlek na kolíčku, že se vlastně tím můžu připnout, někteří se připnou na čepicu, někteří se připnou na nějaký papír, sešit. Takže asi tak. A jak jsou děti šikovné, jak jim to jde? Jo, všem to jde dobře. Dílničky jsou tradiční akcí, na kterou se po dlouhé pauze všichni návštěvníci těšili. Dílničky byly před covidem velice oblíbené, maminky se ptaly a teď už se to tak rozvolnilo, já říkám, já do toho půjdu. Já to risknu a buď nám to povolení jako dovolí, ta opatření, anebo prostě já to risknu. Takže jsme to riskli a maminky už se ptaly už týden, 14 dní, kdy to bude, už máte kartičky, my si chceme koupit kartičky dopředu, já říkám, dobře, já je dám před prodeji. Takže ten ohlas byl veliký, ty maminky fakt chtějí a jsou to stále, ale dneska už jsou i nové tváře. Z Dolních Dunajovic se s vámi loučí regionální televize Jih.